Jo, Bouši. Jo. Národní výbor prodává tu tvoji chalupu. Jaký prodává? Snad už prodal, ne? No vlastně jo, vidíš, no. Jo, jako mojí. No, bydlíš tam, tak. No, bydlím. Abys věděl, no. No to já vím, ne. No nebude to každý. Nebude ti to vadit, že tam budeš bydlet s tím Syřanem? Ale prosím tě, Syřan nebo Eritrejec? Kolik? 3,80 na té ceny. Se mnou si nedělej hlavu, já už jsem se naspal na montážích s lidma, ahoj. Ahoj, Bouši. Já nechápu, kdo volil Piráty a STAN. Ale i ten paskvil spolu, no kdo? Ale co teď s tím? Řekni mi, co?